mě je právě tabule se spoustu hugema, Titanikem a mnohem víc věcma a mám tuhle šipku. Neptejte se, proč to vypadá jako šipka. A cokoliv na týhle tabuli trefím, tak musím darovat podvodníkovi. Vidíte, že právě někoho skemuje. Oni jsou tady Dash Free Huge Apples. On mu to odepsal, když vydáš huge, pošlu 2000 korun. Takže tady tohle z toho, tenhle člověk má skin nějakých peněz, takže prostě to je jakože nějaký boháč a skemuje očividně lidi, že se snaží od nich odkupovat huge za extrémně vysoký ceny, co ani nejsou fair. No ale co si budem, on jim těch 2000 korun nedá. Ano, protože mě zajímá jako první věc, a jak ten skem vůbec funguje, tak tomuhle falešnému účtu dáme trade. Napíšu mu ahoj, kdo jsi? Napsal dobrý den, pracuji v bance a nabízím výhodný výkup huge. A nevím, proč napsal, nabízím jako nabízivým, ale takovouhle chybu by nikdo z banky v životě neudělal. Jednoho huge za 2000 kč. OK, tak to je fakt dobrá nabídka, ale já mu fakt nevěřím. No ale já si myslím, že ještě než mi to dáme a zjistíme, jestli to je podvodník nebo ne, tak je čas se hodit čipkou, aby rozhodla, kterýho huge mu máme dát. Jdeme na to. Jdeme rozhodit první šipku a uvidíme, co trefíme. Doufám, že je tajný Titanika. Jdeme na to. Takže trefili jsme huge goblina, takže mu teďka musíme jít na huge goblina. A jo, v tomhle videu prodělám hrozně moc huge, ach jo. OK, mám tady huge 2 a podíváme se, který má nižší level. Tady tenhle má 20. level, tenhle má jenom 14. Takže když už mu ho dáváme, protože mají nižší hodnotu, takže aspoň tady v mém případě se vyplatím do toho levnějšího. Tak já mu tady napíšu OK, prodám za 2000 tohoto. Sry, omlouváme se, že to tak trvalo. Proto vám dáme 500 korun navíc. Za to, že jste musel čekat. Však proč se mi omlouvá, že musel čekat? Teď on čekal na mě, ne já na něj. Ale když mi dá o 500 korun navíc, já jsem jenom rád. Hele, dáme mu teda prvního huge. OK, doufám, že těch 2500 korun dostanu. OK, trade prochází. 3, 2, 1, už to taky ready. OK, a právě mu dáváme huge goblina. OK, právě prošel ten trade. No a teďka se ho musíme jít zeptat, jestli mi teda dá ty peníze, nebo jak tady z tého superbanky ty peníze dostanu. Vítejte v bance, co potřebujete? Zeptáme se ho, jak obdržím platbu. Za chvíli vám dorazí do giftboxu. Já mám napíšu, OK, jdu se tam podívat. Jdeme se podívat do giftboxu. Já mu ani trošku nevěřím, že mi to tam přišlo, protože na první tohle to není giftbox, ale mailbox. A jo, jdeme se podívat, jestli mi to tam přišlo. OK, mám teda spoustu dárků. A nevidím teda, musíme se podívat, jestli něco z těchto dárků je tady z téhle 100% reální banky. Tak jo, ale musíme tady tyhle dárky jeden po jednom všechny otevřít. Od vás všech, co jste mi poslali v Petsimulátoru na jméno, pokud se potržitko YT jako YouTube. A jo, jdeme si otevřít a něco z toho doufám, že bude z té banky. Co, mě tady někdo poslal hoverboard? OK, za frienda, no dobře. Tohle co, není 2500, to taky není 2500 korun. Taky ne, otevři se na video, OK, taky ne. Co, mě tady někdo poslal pita, který má sílu 632 tisíc. OK, tak tohle se extra vyplatí, děkuji moc tomu, kdo mi to poslal. Ale pořád to není těch 2500 korun, který by mi tady měly přijít z banky, podle všeho, co mi řekl tady tenhle bankéř, se kterým se teďka bavíme. Jo, 100% je reálný, vůbec to není nějaký scammer. Za frienda mi tady někdo posílá balun hoverboard. Oh, tak tohle to 100% beru, tohle to jsem vždycky hrozně chtěl. OK, jak mimochodem za frienda budu brat jenom huge a nebo nějaký takovýhle extrémně vzácné věci, takže pokud už mi něco posíláte a chcete frienda, tak protože je omezený počet lidí ve friendlistu, tak beru jenom za huge. Tady mi dokonce někdo posílá dárek, který se jmenuje pokecc podtržitko y1 a napsal mi Sigej, děkuju za zprávu. A mimochodem, dávejte pozor, tohle mi nejspíš poslal doslova nějaký podvodník, mi tady posílá dáreček. Víš, to podíváme, co mi poslal. Jo, poslal mi botu. Očividně se naštval, že jsem odhalil nějakého jeho kamaráda, protože jsem už odhalil nějaký podvodník, co se vydávali za mě, a tak mi poslal špinovou botu. Jo, tak to je super. Mimochodem, dávejte si pozor, moje jediný správný jméno je pokecc podtržítko YT a pokud to je někdo jiný, tak mu nic neposílejte, protože to nejsem já. Tady mi teďka někdo poslal zlatou konev. O můj bože, děkuji moc, protože já mám zatím tu nejhorší a tahle se mi bude extrémně hodit, takže děkuji moc a určitě dám frienda tady za tohle. Tak vidíte, že už jsem toho fakt hodně projel a teďka nás čeká posledních 12 dárků. A jestli tady nebude těch 2500 korun od bankéře, tak jsme právě dostali skem. Co? Mě tady někdo poslal huge, OK, tak se to si 100% zaslouží frienda. Huge happy rock, OK, děkuji ještě jednou moc. OK, poslední 4. Jsi super youtuber. Není tady 2500, dáš pěkný videa. Není tady 2500, řekni uvu. Sakra, právě jsem to řekl, není tady 2500 a poslední za friend plus. Ne, my jsme fakt dostali kámo skem. OK, jako já nevím, co jsem čekal, jo, mě bylo upřímně jasný, že tam asi nemůže být 2500, jo. Je to přece jenom mailbox a přesto se nedají poslat peníze, ale kdyby to aspoň byla nějaká věc v hodnotě 2500 speciálně na to, tak by to bylo dobrý, ale bohužel to tak není a právě jsme dostali skem. Takže než pak přemýšlím, tak půjdu asi přidat ty lidi, o kterým jsem řekl, že se je přidám. A jak vidíte, tak si doopravdy přidávám lidi do friendů podle toho, co mi poslali za gifty a jo, právě jsem se tady přidal
Matýska a jdeme předat i další lidi. Tak předám se i druhýho. OK, tohle je poslední, takže to taky přidáme. OK, jdeme zpátky za podvodníkem, který si hraje na to, že nějaký bankéř. Jdeme se jako zeptat, co to sakra má znamenat. OK, jsme tady v tradu a jdeme se zeptat, co to sakra je. Haha, si noob, get scammed. Jak jsi se mohl tak lehce nachytat, haha. OK, až teďka si trochu uvědomuji, že toho byl fakt špatný nápad na video. Jelikož já teďka musím zase hodit šipkou a musím dát další věc. I přesto, že mi dosa napsal, že jsem se nechal nachytat a že to je scammer. Ale jo, pro tohle video, co bych pro tohle video neudělal, jdeme na to. Já fakt doufám, že tam nepadne Titanic, protože Titanica mu rozhodně dávat nechci. Jdeme to hodit. OK, jsem fakt rád, že teďka podvodníkovi jdeme poslat dalšího huge. Jo, to je přesně, co jsem chtěl teďka dělat. Vůbec jsem mu nechtěl ukrást účet, nebo se ho pokusit nějakým způsobem zabanovat, nebo úplně zničit, ale jo, jdeme mu dát dalšího huge, protože proč ne, že jo? Super nápad na video. Tak jo, ale mě napsal, jak jsi se nechal tak lehce nachytat, haha. Tak mu napíšeme, nevěřím, že jsi podváděl, myslím si, že jsi reálná banka. Mám totiž nově účet v bance a ty jsi mi to tam pomáhal založit. OK, jo, to zní úplně hrozně reálně totiž. On napsal, ne lol, ježiš, ty jsi hloupej. A on ještě píše, že jsem hloupej, víte co, můžeš tady do toho huge teda. Hodíte jsme huge peacocka, ale problém je, že když se tak koukám do inventáře, tak já toho huge peacocka nemám. Takže abyste se vy, co se koukáte, nestěžovali, tak mu pošleme dva huge, protože to nemůžu úplně dodržet, ale myslím si, že přijít o dva huge je ještě mnohem horší, než přijít o huge peacocka, takže jo, dáme mu dva huge a napíšu mu, tady máš a dej mi za to 4000 kč. Dejme za to 4000 korun, nebo tě nahlásím, že jsi falešná banka. Ok, tak posílej. Ok, já jsem mu to teda pošlu, no tak dobrý, jdeme mu teda pošlat další huge, ale jo, tohle se je fakt hloupý video. Já právě jsem ready na dva huge happy roky. Ok, už to potvrdil, 3, 2, 1, jo, právě přijdem o pár huge, ale to nevadí. Oh, ok, dobrý, právě jsme přišli o pár huge. Jo, trošku mi to vadí, nebudu lhát. No ale jo, teďka budeme teda znovu napsat. Tak co, pošleš mi těch 6500 kč? Hoho, ty jsi hrozný noob, díky za všechno. Tak jo, já právě dostávám hrozný scam. No a vidět, co je ještě horší, že jdeme znovu házet šipkou a nejspíš mu budeme zase muset něco dát, ach jo. Ale jo, pokud tě chcete podpořit v takových videích, kde přicházím o hrozně moc věcí, tak určitě kupujte nový merch 99 Gang, který jsem spustil k novému pecumulátoru 99 a jo, zezadu je krásně napsaný 99, je to přes celý to tričko, zepředu je gang a jo, vypadá to prostě hrozně dobře. A celý ten vzor je udělaný z Pocket loga, takže pod celým tom tričku kalo, tak máte Pocket loga a podle mě se to extrémně povedlo. My už teda jdeme házet tou šipkou. Já už fakt doufám, že teďka netrfím huge, ale jenom nějakou exkluzivku, protože mám tady i pár exkluzivek, balon exkluzivka, exkluzivketka a další spoustu exkluzivek, od kterých když přijdu, tak mi to nebude tak líto. Takže jo, jdeme znovu házet a přejte mi štěstí. No a trefili jsme políčko Dejmu challenge, takže pojďme zpátky do pecimulátoru a pojďme nějakou tu challenge dát. Já bych teda mám pro tebe challenge. OK, jsi takový noob, že stejně vyhraju. To není pravda, upřímně, já úplně rozdrtím, že on sám se chová jak naprostý kid. O co budeme hrát vlastně? To je pravda, přece musíme o něco hrát, aby to byla dobrá challenge. Ale víte co? Já si myslím, že čas je zase hodit šipkou. Ta by měla rozhodnout, o co budeme hrát. Jdeme rovnou házet, ať zjistíme, o co se bude hrát. Já se fakt bojím, že jednou trefím do Titanica a budu v háji, protože Titanica bych nejdřív musel jít koupit a dávat mu ho fakt potom nechci. OK, tak jak vidíte, tak jsem trefil jednu minutu dělej, cokoliv řekne. Takže ta challenge bude asi dost neférová, když budu muset dělat úplně cokoliv, co řekne, jo? Trošku se bojím, že to prohraju, no nic, jdeme zpátky. A protože teďka musíme dělat cokoliv, co řekne, tak se zeptáme, o co chceš hrát. O celý inventář. No, já fakt v téhle challenge já nechci prohrát, ale protože musím teďka dělat cokoliv, co řekne, takže prostě nám na výběr napíšu mu. No dobře, stejně prohraješ. To teda ne ty nube, jdeme na to. OK, jdeme na to, hele. Kde je ten žebrák? Napíšu mu ještě pojď za mnou. Napsal ok, jdeme teďka na challenge a já jsem si právě připravil takovou challenge, kterou si fakt myslím, že prohraje. Je to ve Fossil Dig Site. Jdeme tam. No a já půjdu rovnou dovnitř. On za mnou určitě přijde. Na nejspíš tohle minihru už znáte, těšíte tady prostě hlínu a dostáváte se čím dál hlouběji. No ale teď mám takovýhle jeden speciální trik. Protože když s touhle minihrou začínáte, tak máte jenom kamennou lopatu, kterou má tady, kterou má právě tenhle podvodník. No a pomocí ní těžíte hrozně pomalu. A já už mám naštěstí, protože tuhle minihru jsem nějakou dobu hrál, tuhle vylepšenou červenou lopatu. Už mi zbývá jenom 2500 a budu si mít koupit tuhle modrou. Ještě než tahle challenge začne, tak já mu napíšu, začneme za 10 minut. On mi napsal ok, jdu se zatím najíst. No a jak vidíte, tak teďka máme 10 minut a já se tady půjdu takhle schovat. A za prvý si tady vykopuji nějakou obrovskou díru, tak už tady očividně na začátku je, která mi pomůže v téhle challenge, protože pamatujte, že tahle challenge, kdo se dostane za 5 minut nejhlouběji, tak vyhrává tuhle challenge. A upřímně, já si myslím, že on se nedostane ani zdaleka hlouběji než já právě kvůli tomu, že já si tady připravím takovouhle obrovskou díru. Tady je truhla, takže to si právě zničíme. A kolik jsem se dostal? Dostal jsem z toho 2000. Už nás zbývá akorát
vyhraje ta poslední pětistovka a budeme si moct koupit lepší lopatu, která nám pomůže vyhrát tuhle challenge na plný čář. OK, a poslední kámen, a ten by nám měl stačit na to, aby jsme měli přes 12,5 tisíce, a OK, máme 13 000 10. A půjdeme tam zpátky nahoru. On teďka nehraje, protože jak psal, tak se šel najíst, no a my jsme se mezi tím vydali na to, aby jsme si koupili tuhle modrou lopatu. A podívejte se, jak rychle těží. Bum, bum. Jo, to není normální, já prostě zmáčknu, ale to je hnedka vytěžený. Ježišmarja, já tady vidím tak hrozně moc. Vidíte, těžím. Bum, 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 bum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. A ono to prostě těží skoro instantně ty bloky, to je extrémně silný. OK, právě teďka se ještě resetovaly servery, takže jenom to místo, kde se těží, je trošku jiný. Ale i tak jeden můj kamarád mi tady připravil takovouhle extrémně hlubokou díru, no a s tou půjdem podvádět, ale neřekneme o ní tomuhle podvodníkovi. OK, takže vypadalo, že už je online, protože už jde za mnou. OK, kdo do 5 minut od teď vykope nejhlubší díru, vyhrává. Další pravidlo je, musíš začít svoji díru z vrchu. Ok, to máš prohraný, nube, XDD. Ale budu mít minutu náskok. Co? Hej, tak to není vůbec fair, ale víte, co jsme si vyhodili na šipce. Já prostě musím se všem souhlasit, takže řeknu, OK, tak to je fair. Ach jo, to je hrozně nefér, já nechci, aby měl minutu náskok. Já si srandou, on už jde kopat. To je doslova hrozně nefér. OK, OK, takže on už kope. Už by právě někam zmizel a myslím si, že se někam vykopává. Já teda ještě musím počkat. Ale já se pojedu podívat, co teďka dělá, protože mě to upřímně fakt celkem to zajímalo. No, když se mi podívám z vrchu, tak můžeme vidět, že teda kope tam někde. No, ale jo, jo, teďka našel právě nějaký diamant, to aspoň trochu spozdí. A jak můžete vidět, tak je hrozně pomalý doslova. A víte co? Já, protože ho chci fakt naštvat, tak asi začnu kopat díru hnedka vedle něj, ale potom se přesunu tam dozadu, do té speciální tajné místnosti. Ale OK, hele, minuta už každou chvilku uběhne. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. OK, jdeme tady těšit vedle něj. Já si myslím, že bych ho měl každou chvilku dokopat. A vidíte, že jsem hrozně rychle. Doslova už jsem v půlce toho, co se dostal on. Já tady mám jenom trůl, tak si ještě zničím. Ale jdeme se, víte co, jdeme se prokopat rychle za ním. A jo, tam, já ho každou chvilku už doženu, děláte si srandu. Tak to bylo ještě lehčí, než jsem si myslel. OK, jak vidíte, jak jsem ho právě teďka už i předehnal doslova. To je hrozný noob, ale jo, on se pořád snaží. No ale my ho tady necháme těžit a teďka půjdeme rychle pryč, protože já mám ten tajný východ, který nám vykopá ještě větší díru, než to může vypadat. Jak může vidět, jak on si to vůbec nevšiml, on prostě kope, já se snaží dostat co nejrychleji dolů. Ale my tady vykopeme vlastní díru, která nás vede k díře, kterou mi pomohl vytěžit kámoš. Jo, a právě se k té díře tady protěžujeme. No tohle by měla být ta díra. A tohle by měla být ta díra, ježišmarja, já jsem do ní spadl, ještě jsem se ani nevšiml. No, okay, tohle je jenom půlka, tady asi můj z nějakého důvodu udělal zatáčku, ale můžete vidět, že to vede ještě hlouběji. Já se pojďám, jestli tady vůbec si můžu něco vytěžit. Co? OK, tak to se mega vyplatilo vytěžit, hele. Máme teďka hrozně moc času, protože to si budeme, už teďka jsme v hrozným vedení a mě by zajímalo, jak hlubokou díru vlastně on postaví z těch 5 minut. Zbývá nám ještě 2 minuty, takže já mám ještě hodně času, já tady ještě vytěžím nějaký věci. A když už máme ten čas, tak jsem vám chtěl říct o novém merči, který na pokec.cz si můžete pořídit a můžete ještě jednou podpořit tuhle tvorbu, protože nově jsou tam tyhle řetízky a nová kolekce, která vypadá podle mě extrémně dobře, extrémně se povedla, tak určitě běžte na pokec.cz a pořiďte si svůj merch, protože tímhle merchem mě moc podpoříte a vypadá extrémně dobře. A musím uznat, že to je fakt flex. A pokud někdo z vás má merch v Robloxu, tak je přece jenom logicky si ho pořídit i v realitě. No nic, ale jdeme do ty díry. Mám nějaká ukázat, jak hluboká přece jenom je. A jak můžete vidět, tak už tam jde do extrémní hloubky. Tady se nejspíš někdy ani nebyly, jo, tohle jsou nějaký modrý bloky. A podívejte, já už skoro ani tou svou lopatou nemůžu vytěšit. A to si vemte tu jeho lopatu, ten se sem v životě nedostane. Dobrý, máme už poslední minutu, takže myslím si, že bych se měl, že by do největší hloubky, co to vůbec půjde, takže já půjdu ještě hlouběji. A jo, tady už jsou úplně finální momenty. A jo, jak vidíte, tak tam je nějaký zlatý blok a já to teďka spadnu. A jo, dostal jsem se do úplný díry a tady, ať klikám na co klikám, tak to prostě nepůjde v životě vytěžit. Já už mám moc slabou lopatu. A jo, právě máme posledních 10 vteřin a myslím si, že jsme se dostali mnohem hlouběji než on. Zajímá mě, jak hluboko se on prokopal. OK, hele, on trošku jako podvádí, protože už uběhlo 5 minut, tady pořád nikdy není. Kde je sakra? Jo, on už tady nespawnu, dobrý, už tady nahoře. Víte, tak já jdu za ním, a píšu mu, jak to šlo. Napsal mi, pojď se podívat. Určitě jsem vyhrál, dostal jsem se na dno. OK, já nevím upřímně, jestli tady v téhle díře vůbec nějaký dno je, ale já jsem si 100% jistý, že na dno se tady s touhle lopatou nedostal. Takže pojďme to ukázat, kámo. Pojďme tady za ním, protože by mě ta fakt zajímalo, co to je za tu díru, že až na spodu. A OK, hele, někam jsme teďka tady spadnuli. Já vůbec nechápu, co to tady sakra je. Co to tady je za chodbičku? Hlouběji už kopat nejde, takže jsem musel vyhrát. OK, tak co to ale sakra za blbost? Hele, víte co? Já si myslím, že on má akorát hrozně slabou lopatu. Počkej, to skvěle zkusím vytěžit. A vidíte, že mě to normálně ještě vytěžit jde. A navíc ten hlupák tady nechal ještě spoustu truhel, takže já se všechny vezmu. Doufám, že jde za mnou, že se nestratím, protože tak hloupý. Jo, dobrý jde. Jo, dobrý jde, ale přišlo mi tady ještě nějaký fanoušci mezi tím. Tak to je fakt hustý, hele. Já prostě mu ta skoč a já doufám, že mě ta poslechne. A jo, fakt tam skočil. Na tohle se ta díra a on se podle mě už teďka bude hrozně divit. Vede to ještě hlouběji XD. Jo, on fakt nechá, jak to udělal. Hele, teď skočím ještě dolů a prostě, jo, to vede ještě o hrozně moc hlouběji prostě. Já nevím, jestli tady ještě vůbec můžu těžit, jo, můžu.
ale tady už to ani taky skoro nevidím. Ten se skáče úplně dolů. Doufám, že jdou za mnou, ale jo, jsem úplně dole. On napsal, to je fake, ale co, počkej, jste to ani neviděli, vidíte, on napsal, what, to je fake, a teďka jsme se všichni portuli nahoru, protože nás to vyresetovalo zrovna. Děláš si srandu, okay, tak to je hrozný. A napsal, nevěřím, ty hackuješ. Ale tady jsou žádný hacky, to se jenom resetnula ta díra, on je tak hloupej tady tenhle hacker. Tak proto nás to portulo nahoru. Vyhrál jsem já. OK, tak tohle s tímhle podvodníkem se fakt nedá bavit. OK, ale slíbili jsme, že před sebe mu vždycky musí říkat to, co chce, takže mu napíšu, jo, máš pravdu, tak si teda vyhrál. Teď mi dej celý inventář. Hele, jakoby tohle video asi budeme muset ukončit, protože celý inventář mu určitě dávat nebudu, když to je podvodník. A pokud bych s tímhle videem chtěl pokračovat, tak bych ho musel poslouchat ve všem, co řekne, což tady já nebudu. A jo, tak to radši ukončíme. Dávejte odběr na ten kanál, pokud chcete víc videí jako tady tohle, uvidíme se zase v dalším videu, kupujte merch a čau.